podzimu v Bílovicích už tradičně patří i pohádkový les. Ani letošní rok nebyl v tomto směru výjimkou. Učitelé a žáci základní školy Bílovice nad Svitavou připravili trasu dlouhou více jak 3 km a zabydlili ji celou řadou pohádkových bytostí, u kterých děti plnili různé úkoly. Mohli jste potkat čarodějnici, rákosníčka, šmoulí vesnici a hned za princem Bajajou všechny přepadli lupiči, kterým místo života či peněz stačilo zodpovědět otázku či provést drobný úkol. Na závěr na všechny malé účastníky čekal nafukovací hrad, občerstvení, malování na obličej a buřty pečené na ohni. Věříme, že se akce všem zúčastněným líbila a těšíme se na další, již 40. ročník. Dámy a pánové, vítám vás na další z přednášek o historii Bílovic a okolí. Jsem rád, že jste přišli, byť se posunulo to ten termín o jeden den dříve, než je obvyklé. V minulých dvou přednáškách jsme
mluvili velmi obsáhle o středověku a potom v dějinách Bílovice otvírá taková jako dlouhá jáma od 15. do 18. století, kdy se mně nepodařilo sehnat nebo vymyslet nějakého historika, který by řekl něco zajímavého nad rámec toho, co už bylo publikováno. Ale co je, myslím, velmi zajímavý fenomén, byť souvisí, nesouvisí přímo s Bílovicemi, ale s jejich severním okolím, je Lichtenštejnský areál, který se rozkládal od Vranova do Křtin a který je pozapomenutý. A jako odborníka právě na Lichtenštejnské areály, Lichtenštejnské stavby, jsem dostal tip pana magistra Daniela Ličku, který bydlí ve Valticích a kde také je předsedou spolku pro obnovu zámečku, jehož jméno nechci zkreslit. Kacesdorského. Kacesdorského zámečku, kočičího hrádku, a kterého velmi srdečně vítám v Bílovicích a předávám mu slovo. Já děkuji za úvodní slovo a děkuji za pozvání. Pěkný podvečer. Dneska tedy budu mluvit tak nějak stručně o vranovsko-štínském Lichtenštejnském areálu, když je to trošku zavádějící. Ono by bylo docela asi zajímavý pro vás a pěkný, abych celou hodinu vykládal jenom o tomto areálu, ale myslím si, že to úplně nemá smysl bez toho, aniž byste poznali i ty ostatní areály a dali to do souvislosti s celou politikou knížete z Lichtenštejna na začátku takzvaného dlouhého 19. století. Dnešní večerem kromě mě nás provedou další osobnosti. Zde nalevo je Franz Ferdinand Trunk, to byl malíř, který z velkou část života pracoval pro Schwanzenberky, nicméně na jeho doporučení knížete ze Schwanzenberku byl doporučen polnímu maršálovi Janu I. Josefu knížeti z Lichtenštejna na Lichtenštejnu a Mikulovu, vévodovi Krnovskému a Opavskému, hraběti z Rýnsberka, rytíři řádu Zlatého Rouna, nositele velkokříže vojenského řádu Marie Terezie, generála polního maršála a vlastníka husarského pluku číslo 7, to je ta zkrácená verze jeho titulatury. To je ten, který svým způsobem vytvořil nebo nechal vybudovat to, co dneska nazýváme vranovsko-štínským Lichtenštejnským areálem. Dopředu avizuju, že je to spíš novodobý konstrukt. Za Lichtenštejnu to tak nenazývali. Jak to asi nazývali, k tomu se postupně dostaneme. Já jsem se tímto zabýval a snažil jsem se vytvořit ještě jiný konstrukt, který jsem pracovně nazval Arkádie knížete Jana z Lichtenštejna. Představujme si tu Arkádii jako košík a jednotlivé ty parky a ty areály, o kterých budu mluvit, jako ovoce, hrušky, jabka a tak dále. Co jinak je ale ta Arkádie jenom tak stručně, je to teda skutečná oblast na Peloponézu, byla známá už ve starověku, z velké části byla podmaněna Spartou, protože jedno z největších městských polic z tady té oblasti byla starověká Sparta, nejvyšší vrchol, který tam je. Nicméně je to odvozeno od mytologické postavy jménem Arkas nebo Arkád. To byl syn samotného boha Dia a jeho družky bohyně bohyně Diany, Kalisty. On jí svedl jako panenskou, udělal jí dítě, za to jí bohyně vyhnala, porodila Arkase, ten vyrostl mladého muže, lovce, jeho matku mezi tím potrestala, proměnila jí v medvědici. Když Arkas kolem 20 let se toulal v Arkádii, narazil na medvědici, aniž bych věděl, že je to vlastní matka, chtěl jí zabít, ale Bůh Zeus se nad nimi smiloval, jeho taky proměnil v medvěda, hodil je na oblaka, tak vzniklo souhvězdí Velké a Malé medvědice. Jinak je to teda podle řecké mytologie sídlem boha Pana, to je ten napůl člověk, napůl kozel. Obyvatelé byli prostí pastevci tady té oblasti, kteří žili jakýmsi pohodovým životem. Ono právě na přelomu 18. a 19. století se to velice idealizovalo a byla jakási snaha té společnosti vrátit se zpátky do té arkadské krajiny. Do toho ještě jsou tam ty rusovské motivy, o kterých ještě částečně bude řeč. Začneme asi tím největším z těch jablíček v tom košíku, v té Arkádii knížete Jana, a to je Lednicko-Valtický areál. Na úvod se zeptám, a prosím, když tak zvedněte ruku, kdo z vás byl osobně v Lednicko-Valtickém areálu?
Všichni jste tam byli. Výborně. Já vás provedu vinicko-latickým areálem, jak vypadal před 200 lety. To, co vidíte před, je to tam napsáno, před vámi je podoba barokního zámku v Lednici před svojí přestavbou v polovině 19. století do dnešní neoklasicistní podoby. Tak toto skutečně vypadalo. Před tím zámkem byla částečně ulice, kde se normálně pásly krávy, stará radnice. Tady je ten docela slavný průjezd, který si kníže z Lichtenštejna ten Jan nechal vybudovat lednickým zámkem. On je tam dodnes. On je akorát prosklený. Architekt Hartmut mu říkal, ať to nedělá. Kníže odpověděl, že on to platí, on rozhoduje, nechal si to udělat. Nicméně, když Hartmut 1812 odcházel z knížecích služeb, tak mu to tak nějak vyčetl, že ne všechny zásahy, které jako kníže chtěl, by ku prospěchu věci. Toto, co už teda nemůžete vidět... Abych věděl, kolik můžu mluvit. Co už nemůžete vidět, je takzvaný chrámus a nové lázně. Chrámus stával v místě dnešního lednického pamového skleníku a nové lázně jsou u toho růžového rybníka. Jestli si pamatujete, tam jsou takové nenápadné schodky do toho rybníka, dokola nic, tak to jsou pozůstatek ty schody z těch lázní. Obě stavby vznikly podle Hartmutových plánů. Nové lázně 1806, chrámus 1809. Název, proč se jmenoval chrámus, je jasný. Byly tam sochy mus, které dneska můžete vidět na zámečku Tři Grácie. I to původní sousoší se nacházelo v Lednickém parku, pak se teda přesunulo ke stejnojmennému chrámku. Nové lázně existovaly asi obě teda ty stavby do 40. let 19. století. Chrámus zanikl z důvodu, jak jsem říkal, stavěl se palmový skleník a nové lázně pravděpodobně jednoduše přestavoval se zámek, tady ty stromy všechny došly vykácet a jak si kníže a už druhý si uvědomil, že z druhé strany ta stavba není tak zajímavá, takže aby to nekazilo tu kompozici, tak to prostě zbořili. Toto je akvadukt lednický. Předpokládáme, že zalesněný to tak bylo, ten most je doložený, ten most tam byl do 60. let 19. století, nicméně tolik vody z něho nikdy nepadalo. My jsme to před lety zkoušeli s nejmodernější technikou a i s nejmodernější technikou je to jenom takový čůrek. Doslova. My máme dokonce francouzsky psanýho průvodce z roku 1812, kde dotyčný píše, že kníže očekával, že toto bude největší překvapení lednického parku. Prostě, že už z dálky, už o to zámku slyšíte padající vodu a jak si se ukázalo, že ty hosté tu vodu sotva slyšeli, když byli pod tím akvaduktem. Proč je to tak namalované, tam se dá očekávat, protože ty obrázky, ty kvaše vznikly na zakázku, byly vystavené v knížecím paláci na Heringase ve Vídni, ten už dneska taky neexistuje, kde kníže přes zimu pobýval a chtěl tam mít všechny ty panství a ty areály, tak s velkou pravděpodobností řekl Runkovi něco ve smyslu, vy nevíte, jak vypadá vodopád, tak mu prostě namaloval vodopád. Proto je potřeba tady s těmi ikonografickými prameny taktéž pracovat dost obezřetně a ne vše se namalováno tam skutečně bylo. Tyto mostky, to je, pořád jsme v Lednickém parku, procházíme ten Lednický park, dejme tomu kolem roku 1820, tyto mostky tam všechny byly, z velkou částí to zaniklo, hlavně v 60. letech minulého století, nepřímo ty mostky, ale ty kaskády, kdy se redukovala řeka Dyje. Postupně se procházíme a dostáváme se k minaretu, kde právě Runk zachytil jednak ten život šlechty a nastupující buržoazie, měšťanstva, ale prostě obyčejné lednické venkovany. Prostě je tak nějak nezajímalo, nějaké návštěvy museli sklidit ceno. Druhá moje otázka, Lednický park, která jste navštívili určitě všichni. Pamatujete si, když jdete k minaretu, jestli jste šli od zámku cestou vpravo nebo vlevo? Šli jste vpravo. Ne, důležitý, jak jdete k minaretu. Ne, jak jdete zpátky, už je tak docela jedno. Vpravo. Jo, tak to jdete špatně. To vymysleli soudruzi v 60. letech minulého století.
pokud chcete pochopit ten park, i dneska musíte jít vlevo, tou delší cestou, protože ten park je vytvořený už od toho 19. století tím způsobem, že ten minaret se vám musí pořád objevovat, skrývat, objevovat, pak se vám ztratí a najednou se pod ním objevíte. A je to úplně jednoduchý, ty stromy musí být větší, nebo naopak ten minaret musí být větší než ty stromy. Když jdete vpravo, tak je to všechno ve stejné výšce, takže se úplně ochodíte o ten pocit a proč to vzniklo. Musíte jít směrem akvaduktu, tam ještě stával čínský pavilon a postupně se dostáváte k minaretu. Jinak minaret stavba z let 1797 až 1804 podle plánu opět architekta Hartmuta. Vzniklo to teda už za Janova bratra Alojze I. z Lichtenštejna. Původně se kolem minaretu ještě nacházely čtyři okrajové pavilonky zbořený v roce 1810, protože se měnila celková kompozice Lednického parku. Ty rybníky jsou z let 1806 až 1809. Víme, že je během sezóny kopalo až 700 lidí v rámci roboty, takže téměř zadarmo. A z toho, co vykopali, se vytvořily právě ty ostrůvky. Pak se to postupně zalilo řekou Dee. Tak to teda postupně se dostáváme. Tady jde vidět právě zámek trošičku s tou už neoklasicistní úpravou. Zde nám vykukuje ten chrámus, o kterým jsem mluvil. Zde máme ten akvaduk s tou vodou, která tak nikdy nepadala. Tady nám vykukuje ten čínský pavilon, vystavěný v roce 1797 pro uložení 6 hedvábných tapet, které původně byly ve Versailles a během Velké francouzské revoluce se dostaví do Vídně. Tam je koupil Alois Lichtenštejn, ale oni byli tak velké, oni teda existují dodnes, jsou skoro 6 metrů vysoké, tak bylo potřeba pro ně vystavět samostatný pavilonek. Zbořený 1848, postavený nový, po druhé a naposledy zbořený 1892. Prostě Lichtenštejni to furt upravovali podle toho, jak se jim to hodilo. Dostáváme se k minaretu, ten z velké části je pořád stejný, akorát dneska není tak zalesněný. Tady už teda ty pavilonky nejsou. A tady je pohled na to, tu první část, co jsem pracovně nazval Lednicko-Latický areál, je brán jako takzvaná krajina pohanských chrámů. Přece jenom všechny ty salety, takzvané a ty lovecké zámečky, jsou v antikizujícím stylu zasvěcené většinou Apolónovi nebo jeho dvojčetí Diáně, jakožto panenské bohyni lovu. A pokud bychom to vzali v rámci té arkády knížete Jana, tak toto považuji za Elisen. Lednicko-Latický areál je jako kdyby ráj, ten mytologický ráj. Proč tomu tak je, to právě vysvětlím na tom vranoskoštínském areálu, ke kterému se postupně dostáváme. Zde jenom z velké části ty stavby existují dodnes. Tady na nás vykukuje Apolonův chrám, tady máme Janův hrad, lovecký zámeček, tady je střecha rybničního zámečku, nový dvůr už s engovým saletem z let 1819 až 20. Zde je částečně vidět střecha randevu, valtický obelisk, který už neexistuje, zde máme belveder, tady se schovávají valtice, tady je rajsna. Tady v tom lese někde ten v úvozovkách ten můj zámeček acuzdorský, co se snažím obnovit, čínský pavilon a opět máme akvadukt a zde pak vystupuje ještě bývalý chrám slunce. Jinak všechny tady tyto kvaše, co prezentuju relativně v tiskové kvalitě, pochází z vídeňského knížecího archivu. Jsou pořád uloženy v knížecích sbírkách. Zde můžete vidět, jak vypadal Janův hrad kolem toho roku 1820. Ten se z velké části nezměnil, pouze se to opět vykácelo a přibylo, nebo změnila se přístupová cesta. Ty jeleni, jak tady jdou, to není úplně iluze. Podle popisu z roku 1829 my víme, že byli částečně ochotčení a že hajný vždycky, když zatroubil na lesní roh, tak byli zvyklí, že mají běhnout do toho Janova hradu, kde byli krmení. Toto je zámeček Belveder, vlastně od druhé světové války veřejnosti poprvé otevřen teprve v minulém roce s výhledem na Valtice, jak vypadaly. Přece jenom i ten kostel se u nás dneska přestavěl, rajsna je pořád stejná. Původně to mělo být centrum jakási rozhledna, protože název Belveder v překladu znamená dobře viděti.
je to z italštiny a je tam právě pohled na největší rybník na Moravě, na Nesit, za knížete Jana, nechal si to teda stavět už jeho bratr Alois, ten nicméně v březnu 1805 umírá, nastupuje ten Jan, ten už trošičku si to změnil podle sebe a největší atrakcí byly ty bažanti a pávy tady v těch klecích. Tak to vypadal Valtický zámecký park, ten bohužel tomu není věnována oproti Lednici dodnes až tak velká péče. Toto je malováno, pokud se procházejí Valtickým parkem, z takzvané jeskyně Peklo Grotace tam na konci Valtického parku, jakož to nejvyšší bod. A víme, že ty stromy jednak byly menší a byly ty průhledy jak na Rajsnu, tak na Valtický zámek. Nad Rajsnou, teda nad Valticemi, my máme rodový památník, takzvanou kolonádu Rajsnu, opět podle Hartmutových plánů, začalo se stavět v roce 1810, dostavěno 1817, sochy nicméně měly být dodány až 1823. A je to skutečně památník, je to tam napsáno v překladu syn otci bratr bratrům, nezapomenutelný mužům, jediný přeživší syn. Ten kníže Jan I. prostě postavil památník na své zemřelé bratry Filipa a Aloise a na svého zemřelého otce. Takže tato stavba má, jako je u Lichtensteinu a byla běžná praxe, více funkcí najednou. Je to na nejvyšším místě Vednicko-Latického areálu, takže to slouží jako rozhledna. Napodobuje to vídeňský gloriet, ten odkaz na Habsbursko nebo Habsbursko-Rotinský rod. A zároveň je to jakási memoriální tradice, odkaz na jeho vnešené předky. On sám si postavil pak vítězný oblouk, když napodobuje římské císaře a císaře Francouzů Napoleona, zámeček Randevu nebo i Dianin chrám u Valtic. Opět to má několik rovin, já jsem to řešil, na to dneska není prostor, ve své magisterské práci, že ty reliefy, co jsou tam umístěny, mají asi tři roviny, jinak jsou tam ty mytologické báje, například právě ten Arkas, jak chce zabít svou matku Kalisto proměněnou v medvědici. Druhá rovina je, protože to slouží jako lovecký zámeček během parforzních honů, takže jsou tam rovnou vyobrazeny ty parforzní hony. A podle mého názoru je tam i ta třetí rovina. Jedna z těch lidských postav je sám kníže z Lichtensteina, jakož římský voják a zároveň lovčí. Stejný přístup je pak na zámečku Pohansko, opět podle Hartmuta z let 1810 až 12. Dneska je tam částečně z tohoto archeologické muzeum těch vykopávek na Pohansku, původně teda postaveno jako další z loveckých zámečků. Představa, jak to asi vypadalo, nám nakreslil Runk na divokou zvěř, na divoké kance. Kunsthistorici tvrdí, že co se týče Hartmutových staveb, je tato nejoriginálnější. Protože ty stavby, jednak jsem říkal, Randevu je spíš jako vídeňský goriet, pardon, Rajsne jako vídeňský goriet, Randevu je triumfální oblouk a z velké části ty stavby nejsou až tak originální, jak se může zdát, ale pro toto období neoklasicismu to šlechta používala na to takzvané vzorníky, vzorníkovou architekturu, takzvané idej magaziny. Jednoduše řečeno, jak my si dneska vybíráme například nábytek z katalogu IKEA, tak oni si vybírali, co si postaví a podle toho, co si můžou dovolit. Když jsem u toho, co se týče financování, těch staveb je hodně. Na druhou stranu kníže Jan, jak byl zvyklý jako voják rozkazovat a nebyl příliš trpělivý, strašně na ty stavby spěchal. Stavěl jich strašně, podle mě, zbytečně moc a snažil se co nejlevněji. Použili se staré cihly, dokonce hřebíky se museli znovu vyklepávat, dřevo, co šlo. Jde to vidět z těch účtů, jednak, že ty částky některé jsou nižší, nejdražší by většinou ty sochařské práce, protože to nešlo moc nějak vymyslet. A sotva po dvou letech, po třech letech, když to dokončí, okamžitě následovali hned první opravy. Omítky padaly, vlhkost a tak dále. Proto některé stavby dneska ani neexistují. Teď se teda dostáváme tady do oblasti Adamovska, kterou, co se týče koncepce Arkádie knížete z Lichtensteina, jsme nazvali jako hádovou říši smutka nebo prostě temnou říši. Pokud Lednicko-Latický areál je Elysen, pokud je to ten ráj, tak toto je to podsvětí tady. A to z jednoho prostého důvodu. Celý ten vranovsko-štínský, lichtensteinský areál si jde pojmout jako
Hádova říše smutku. A to z jednoho prostého důvodu. V tomto areálu a záměrně chybí ty salety, ty lovecké zámečky, které tady nikdy ani neměly vzniknout. Co tady vzniklo? Vznikl Adamovský zámek. Adamovský zámek začal se stavět v roce 1806, relativně po roce a půl už ho měli hotový. Vznikl podle plánu opět architekta Hartmuta. Opět to není příliš originální stavba, vychází to z pozdně barokní tradice, jsou tam jakési ty neoklasicistní prvky. Kolem toho se vytvořil park a obora, ono to jde dobře vidět i na té kvaši. Zde je svým způsobem park a tady můžete vidět za tím plotkem, jak už nějaký srnci nebo co to tam poskakuje. Všechny tyto areály do roku 1808, než ho kníže propustil, vytvořil architekt Bernard Petri. On je jednak ekonom, který propašoval knížeti z Lichtenštejna ovce Merino a ze Španělska je musel pěšky hnát. Trvalo mu to relativně půl roku. Ty ovce svým způsobem zaplatili všechny ty areály, protože jsem to počítal, 100 ovcí Merino dokázalo zaplatit asi 4 ty salety, až 5. Jenom Valtické panství jenom jich dokázalo uživit přes 5 000. A Lichtenštejni měli, neříkám teda, že na všech, měli Merino, to nemá smysl, ale když nastoupil 1805 kníže Jan, tak zdědil asi 80 panství. Když umíral, dětem přenechal přes 150. Kromě toho teda, že stavěl, tak on hodně skupoval, co tak nějak šlo. Mimo jiné si teda postavil Adamovský zámek, a to na místě, kde se původně skladovalo dřevo pro adamovské hamry. Ono to je částečně vidět, vybral si to asi skutečně toto místo záměrně, jednak řeka, jednak za tím zámkem trošičku jde vidět ten kanál, co směřoval nebo vytýkal naopak z těch adamovských železáren. Upravil se park do té anglické podoby a taky se tam zase děly věci jako v Lednickém parku. Zde můžete vidět umělou kaskádu s vodopádem, tomu se asi říká, jestli jsme to dobře přeložili. V archivách je to napsáno jako velká kaskáda, pak se uvádí ještě dvě malé kaskády, jakýsi pavilonky, ale to příliš vidět není. My teda víme přesně, že je to Adamov, tady dole je to napsané jako Adamštáv, není to teda datovaný, asi je to kolem roku 1816-1817. Pokud ten poutník došel, ten první turista došel z Brna, tak mohl jít dvěma pravděpodobně trasama. Přímo na Vranov, kde byla teda ta, a dodnes je Lichtenštejnská Vranov hrobka, je to ta hrobka Lichtenštejnské primogenitury. Do této podoby, jak je tam dnes, byla přestavěna taky za knížete Jana v letech 1820 až 22 a účel byl jednoduchý, tam teda kníže nešetřil, protože on chtěl vytvořit obrovské rodinné mauzoleum, kde by veškerá generace Lichtenštejnů, jeho předci i potomci a potomci jeho potomku by prostě v jedné hrobce. V té době, když on už nastupuje, on měl 13 dětí, 2 zemřeli v dětském věku, zbytek se dožilo dospělosti, tak už nebylo kam pohřbívat, takže bylo potřeba to dořešit. Dořešilo se to tak, za josefovských reform se zrušil ten klášter, přešlo to na náboženský fond, on to vykoupil nebo řekl, že to bude spravovat, zrušil tu původní hrobku, co tam měli pauláni, rozšířil to. Museli prorazit tu skálu, tam dokonce víme, že jenom to proražení stálo víc než jeden zámeček v Lenicko-Latickém areálu. A pak teprve vytvořil to velké neoklasicistní mauzoleum, kde nebyl pohřben jako první. Jeho zeď, který zemřel o rok dříve na vodnatost v Lednici, hrabě Esterházy, tam byl pohřben 1835, kníže Jan jakožto stavebník 20. dubna 1836. Velká část těch Lichtenštejnů je tam vlastně pohřbená dodnes. Některé ty vedlejší větve jsou třeba v Rakousku a pak moravská sekunogenitura má hrobku v Moravském Krumlově. Takže pokud ten návštěvník došel, první, co viděl, byl Vranov a pak postupně teda scházel dolů k Adamovskému zámku. Pokud by šel přímo z Brna do Adamova, nechtěl vidět ani jedno to poutní místo, ale zajímaly ho ty jeskyně, tak musel jít přes vás tady, přes Bílovice, protože to byla nejkratší cesta a vedla tady podle indikačních skic prostě zemská cesta. Tady jenom teda, co my víme, nechal si to teda postavit ten Jan I. z Lichtenštejna, Hartmut, stavěno 1806 až 8. V tom roce 1808 už proběhlo něco, co bychom dneska řekli klaudace.
Prostě je to úzký lovecký zámeček, on vlastně existuje dodnes, tím balkonem nasměrovaný proti řece Svitavě. Jak jsem říkal, vytvořil to Petri. Dlouhou dobu se tvrdilo, že ta kolonáda nad Adamovem je taky od Hartmuta z roku 1807. No, chtělo to 3 měsíce v archivu, ale zjistil jsem, že to postavilo asi se podle Konhojzera a je z roku 1815. Takže to je první. Byla dřevěná a zanikla v roce 1842. Oni ji neopravovali, takže ona prostě tak gradovala, až spadla, protože kníže ani nevybral nejlepší dřevo, ale stavěli to z borovice nebo ze smrku. A současně s tím zámkem se upravoval i nový hrad. Tam ještě ty úpravy, já to ukážu. Toto je ta Adamovská kolonáda. Dlouhou dobu se i uvažovalo, že je kamenná, ale skutečně kamenný je pouze jenom ten cokl, bylo to ze dřeva. Jestli to tak bylo těmi rostlinami porostlé, je to možný. Tím pádem to degradovalo ještě rychleji. Německý překlad toho textu znamená myslí na nedalekou věčnost, prostě nezapomínej, že tady dlouho nebudeš a přijde smrt a tak dále. Proto je toto údolí, to smutku, údolí smrti, ten vardalsko-štínský, východnoštínský areál. Už ta první brána, než jste tam vešli, vám to říkala, co vás čeká, nemine. Je to teda jinak nasměrováno. Zde vidíme ten Adamovský zámek, zde Adamovské železárny, kouří, se zkomíná, most přes Svitavu a tady je vidět ta kaskáda zase jako kdyby z druhé strany. Svitava teče směrem na Brno. Jo, jo. A kde ten zámek, která je tam? Jo, ukážu fotku, dostan. No ten zámek je v tom areálu, co to tam dneska je. A jo. Je, on je tam pořád, akorát není tak pěkný, jak za chvilku ukážu. Toto je nový hrad u Adamova se starým hradem, jak byl upraven za knížete z Wichenštejna. Protože kníže Jan měl zvláštní oblibu, kromě toho, že hodně stavěl a hodně kupoval, tak nejraději stavěl, kromě těch antikizujících staveb, i středověké ruiny hradů. A když měl středověký hrad originální, tak ho nechal přestavět podle svébe a když žádný nebyl, jako třeba v hlednicko-latickém areálu, tak si ho nechal postavit umělý, proto ten Janův hrad. To samý udělal s novým hradem a to, co tam řekl Hartmutovi, ať vytvoří. Musela tam být věž, ta tam prostě chyběla, takže toto je všechno, tak to bude lepší, toto je všechno postavené za knížete Jana. A sloužilo to jednak jako rozhledna do okolní krajiny, to je další funkce těch saletů a jiných staveb, a jinak to teda sloužilo opět jako myslivna během těch parforzních honů, tedy honů za pomoci psů, kdy jezdci byli na koni a tady chudáky, tady ty srnce nebo jeleny, nebo co to je, honivý. Další menší věž potom je v té vstupní části, jak je ta brána. Ten plášť je teda původní. Některé věci, co my víme, ty středověké nebo dalo by se říct raně renesanční, to nechal ubourat, něco nechal některé zasypat, tu starou obytnou část taky zbořil a vedle toho postavili z těch kamenů původních tu myslivnu pro to obývání. A víme, že se upravovali trochu ten starý hrad, kde vlastně dneska už tak to nevypadá, byl jsem se tam podívat a tam je prostě jenom pár kamenů z velké části a tam měl podle popisu být jakýsi altánek uprostřed, asi aby na ně nějak nepršelo. Nicméně pokud ten turista první šel z toho Adamova a chtěl jít směrem na Křtiny, tak toto byla jakási taková odbočka, pokud tam zajde nebo nezajde, protože je to mimo trasu. Dokonce my totiž víme, že kníže Jan jezdil se na vizitace, jak ty práce pokračují, a ten architekt Petri musel vymýšlet trasy, on nejel jenom sem, on prostě udělal vizitaci Lednice, Valtice, Adamovsko, Nové zámky u Litovle a jel na Prahu, na Koděje u Prahy. A teď právě Petri vymýšlel dvě trasy, buď teda, že pojedou na Křtiny, na výpustek, anebo budou muset jít tady na tento hrad. Jeví na výpustek. Opět to, co dneska už je v terénu špatně viditelný, je pohled z Jáchymky na Bíčí skálu. A proč tady právě chybí ty salety a naopak, co se tady tvořilo. Tady by ty salety neměly vůbec žádný význam, protože ty měl v ostatních areálech a tady využil toho, co se nabízelo a to jsou ty přírodní jeskyně.
Jenomže ty přírodní jeskyně byly pro něho nedostatečné, takže se uměle modelovaly, zvětšovaly se. To, co dneska vidíte, ty jeskyně, jak Jáchymka, tak Bíčí skála, já budu o tom mluvit dále, jsou nějak domodelovány ze začátku 19. století. Dokonce i ty kameny, jak jsou tady, vypadají, že jsou tam na volno, tak to je záměrně umístěny jako kamenné lavičky, včetně teda museli se vytvořit přístupové cesty, vytvořilo se jakési zábradlí z těch kamenů, aby to tak nevypadalo, se udělal jakýsi ohrádka, plotek, dali se první ty kameny jako lavička a procházeli jste tou jeskyní, ideálně vás provázel někdo, kdo měl zrovna čas a nemusel dělat v železárnách, protože nedaleko je ta Františtina Huť, tak vás místní provedl. Vy jste procházíte, byli jste v jeskyně Jáchymce? Jo, tak tam víte, že procházíte tou temnou částí, nikdy nebylo schválně osvětleno, abyste prošli tou temnotou a dostali jste se do něčeho, co jsme s docentem Goldcem nazvali jako síň světla, ze které jde právě vidět ten pohled na tu Bíčí skálu. Připadá, že v tom místě je teďka propast. Jako. Částečně jo, a odkud to on maluje, ono to dost kresuje, protože Runk to asi musel trošku dostat, jak potřeboval. My jsme se snažili zjistit, odkud to maluje, a když jsme to i sfotili, dalo se to osvětlit, tak nedostali jsme tuto kompozici úplně. Ale co je tam na tom důležitý, tyto kameny, nebo ty jsou asi původní, s tím se nic nedělalo, dá se předpokládat, že tam skutečně byl nějaký stoleček na to občerstvení. Opět tyto kameny tam jsou naaranžovány, aby nikdo nespadl, ale zase by to nebylo příliš okaté. A tady, jak sedí ti dva páni v tom Biedmajerském stylu, tak určitě ten kámen jako lavička je tam osekaný záměrně. Takže první jeskyni, kterou návštěvník, když šel z Adamova směrem na výpustek na Křtiny, mohl navštívit, byla ta jeskyně Jáchymka, dobově taky nazývaná jako Evina jeskyně, mimo jiné. Kde teda pravděpodobně ho nějaký místní provedl tou temnou částí, aby se dostal tady do té osvětlené části. Opět datace těch klaší je kolem roku, jsme pořád 1817 přibližně. Udělám to jinak. Vrátil se zpátky. Ten rybníček je tam vlastně dneska doteď. On byl dvakrát větší a pokračoval do Bíčí skály. Ta Bíčí skála se nemenuje kvůli tomu, že se tam objevil vankl toho Bíčka, ale ta Bíčí skála už je tak od baroka nazývaná z nějakého prostě důvodu, asi podle lidové ne představivosti, ale ústní tradice se tradovalo, že tam něco muselo být. Takže někde jsem totiž četl, že Bíčí skála se jmenuje právě podle toho velkého objevu. Není tomu tak. Už i v těch archiválích Lichtensteinských se to píše buď německy, anebo to píše jako Bejčí skála, tak nějak to komolí, ještě v tom Švabachu ten český název. A co se tam dělo? Bíčí skála, my víme, prošla minimálně dvěmi stavebními úpravami. První už za toho Alojze prvního, kdy víme, že to upravoval Karel Ručinský, to byl taky knížecí architekt, mimo jiné navrhl ve Valticích zámecké divadlo. Tady v Adamově byl hlavně hutmistrem, který měl na starosti modernizaci těch železáren. Víme, že myslím 1796 nebo 1797, mimo jiné to osvětlí tu Bíčí skálu. Víme, že tam byl minimálně třikrát sám kníže z Lichtensteina osobně Alois na návštěvě, tam ta pamětní deska uvedená. Víme, že tam byl dokonce sám císař František II. Na návštěvě s manželkou. Jsou tam ty podpisy samotného architekta Hartmuta, Popelaka a tak dále. Nicméně to pořád svým způsobem pracoval jenom s tou přední částí, pak teda Alois umírá, nastupuje jeho bratr a ten má o tom zase úplně jinou představu. A co udělali? Tu jeskyni opět domodelovali a to tím způsobem, že ten původní vchod, to měl být tady ten vpravo, jestli se nemýlím, opět zvětšili, ale to jim nestačilo. Ten, jak se myslím, dneska vchází do té jeskyně, že se jde tak dolů, ten levý chod, tak to je takzvaný Lichtensteinský a ten byl proražen právě na začátku 19. století. A proč byl proražen na začátku 19. století? Vy jste tady ten areál mohli zdolat buď pěšky, na koni, anebo nejlépe v kočáru, takovým menším uspůsobeným. A Bíčí skala byla takzvaná první obrátková jeskyně. To znamená, vy jste tím kočárem vyjeli tím Lichtensteinským chodem,
tam jste se v té jeskyni otočili a pokračovali jste jako kdyby buď zpátky na výpustek, anebo na tu jeskyni Kostelík. My totiž víme, že kolem roku 1807 jeden z kvichlnštejnských inženýrů měl zájem, že by tu jeskyni zmapoval, což by bylo asi první zmapování Býčí skály. Nicméně ve Vídni mu odpověděli, že to není potřeba, že oni využívají pouze jenom tu předsíň té Býčí skály. Nicméně my víme, že to bylo upravováno a že se dostaví až k tomu prvnímu sifonu ty návštěvníci, protože tam udělali jakýsi mostky, to je viditelný dodnes, dalo se to projít. Je otázka, když tam takto kopali a upravovali to, co tam našli z té doby halštatské, to stejný je otázka, když stavili zámeček Pohansko, co tam našli z doby velkomoravské. Ale jinak teda Býčí skála byla uspůsobená k tomu, aby se tam mohl otočit ten kočár. Tady jsme byli a tady právě ten kočár je vidět. Jedna ta cesta totiž pokračovala do jeskyně Kostelí, která opět byla uměle domodelována, opět byla zvětšena, aby se tam ten kočár mohl otočit a buď se teda vrátit a pokračovat na ten výpustek, anebo jste mohli se dostat nad Býčí skálu, dneska už to není tak možný, nad Býčí skálou, ono to tam možná půjde vidět, jo, tady je taková chatička, taková švýcárna, někdy ta zývaný jako Goriet. Tady totiž, když si stoupnete a než půjdete do té jeskyně, tak to se podíváte, tak tam je jakýsi taková průrva, díváte se nahoru. A oni to zase domysleli tak, že můžete si dívat i z druhé strany a vytvořili tady, dalo by se říct, vypadá to jako švýcárna, když to nazývají jako Goriet. My nevíme přesně, jak to vypadalo, jenom že to mělo jakýsi obdélníkový tvar, pravděpodobně kamenný základ, první patro bylo dřevěné a očekávám, že tam bylo zábradlí. Vy jste šli ven jako kdyby z toho objektu a dívali jste se právě dolů, abyste nespadli. Něco, co bylo na propasti Macocha, protože Macocha sice to oko vypatřilo Salmům, ale tento knížan z Lichtenštejna si to dal do pronájmu a ten tu první vyhlídku tam taky stával pavilonek, tam taky stával chrám, to taky nechal postavit kníže z Lichtenštejna. Takže se dá předpokládat, že něco podobného bylo i tady. A pokud jste se teda otočili v tom Kostelíku a nepokračovali jste na křtiny, ale dostali jste se nahoru k tomu Gorietu, nebo jak to nazvat, a pak vedla cesta tady vrchem, tady je dokonce vidět i most. A dostali jste se jako kdyby zpátky do Adamova, mohli jste pokračovat do Brna nebo jiným směrem. Některé ty cesty jsou v terénu viditelné, ale je potřeba jednak mít dobrýho průvodce a vědět, kam se dívat, protože když se tam byl poprvé, taky jsem měl docela problém vidět, co a jak. Nicméně největším vrcholem tady toho areálu, ta skutečně Hádova říše, ta jeho síň, je výpustek. Zde je jeskyně výpustek, opět na Runkový kvaši, ten je teda uložený na státním zámku v Lednici, jak vypadal, než se z toho udělalo to, co se udělalo. Zde se teda nachází v místě, které je nazváno Plutův sál s Plutovým trůnem. A co my víme? My totiž máme z vídeňského archivu tento plán. Toto je plán jeskyně výpusku z roku, myslím, 1807, jestli se nepletu, měl by to tam být někde uvedený, který nám říká mnohé, ale zase připravuje další otázky, na které úplně nejsem schopen odpovědět. Tento plán totiž říká, že výpustek je právě ta Plutová nebo Hádová říše. A šli tak do extrému, že tady někde je ten, tady je ten přírodní vchod, původní, který oni zapečetili bránou, aby tam nikdo nechodil, protože do podsvětí nemůžete jít rovně, ale musíte se stoupit. A to udělali tak, že ve stěně, jako z vrchu, to skutečně prorazili, vytvořili schodiště a vy jste v této části do toho výpusku sestupovali jako ty duše zemřelých do té Hádové říše. Dostali jste se sem, tady někde je napsáno, že tady je Kerberos. Postupujete vlastně, abych to... Tady tato část je tady, kde je napsáno Sal Pluta nebo Háda, boha podsvětí. Zde má dokonce trůn, je tam i místo, kde jsou komnaty jeho manželky Perzefony, zde jsou Fúrie, kde je Tartar, místo, kde se podepsal sám kníže z Lichtenštejna, kde se podepsal s kněžnou z Lichtenštejna a tak dále. Takže proto, když jsem hledal, nebo když jsem si položil otázku, jestli Lenickovatický areál je ráj, tak jsem hledal ten protipol a tato mapa ukázala, že by to mohlo být. Má to jeden velký problém.
Kromě této mapy a o moravském Švýcarsku, jak se tady tomu této oblasti říkalo, se psalo tenkrát hodně, bylo to navštěvováno, tak jsem nenašel ani u Andreho, u nikoho Haderera, že by řekl prostě, byl jsem v Hádově říši. Že my tady máme sice pramen, který se tváří a ukazuje asi to, co chtěl kníže z Lichtenštejna, prostě vytvořit Hádovu říši, ale buď ty současníci to nepochopili, anebo už jim to tak nebylo prezentováno. Oni prostě byli v jeskyni, akorát říkali, že je potřeba, tam píšou, že průvodce, že tam by mohli zemřít, protože tam by jakýsi průrvy a voda tam prostě tekla. No, je to jeskyně. Nicméně další změna oproti dnešku. Dneska vlastně toto je současná tak nějak mapa, co jsem našel na internetu. Tady se teda prodávají ty vstupenky, suvenýry a postupujete tímto směrem. Z velké části je to dneska zničený, jak jsou ty betonové části. Za Lichtenštejna se právě chodilo z druhé strany. Že dneska ani do té jeskyně nevstupujeme jako před 200 lety, ale vytvořilo se úplně něco nového. Tady je ten starý chod, který se svým způsobem nepoužíval a tam někde, myslím, Hitlerova kotelna, nebo jak tomu říkají, tak tam je právě proražený ten vstup, kde se vstupovali do té jeskyně výpustek.